Ty píčku! Ukaž se! Píče, nemám svůj. Zamkněte uši tam. Ukaž, počkej. A koukni na mě. Ukaž. Nikčo! Nikolo, koukni na mě, sakra. Ukaž můj milole. Dobře. Počkej se, já nemám tu fotku. Čo? A co, Gabino, zdržuješ? Já zdržuješ mě ty zrádla. Při tam zamkněte. Uhni. Niky? Ahoj. Niky? Už jste ven. Už chceš ven? Nemá tam. Už chceš ven? A tu já tady. Kde? Co? Co se ti to vysypalo? Nikolo, jsi tam ještě? Ne, nevyšla. Mám tu telefon.